Krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude takový rozbalovací a zároveň o mojí sbírce něčeho. A to teda konkrétně vosky Yankee Candle. A já jsem se teďka právě objednávala na jejich stránkách yankeecandle.cz balíček a myslím, že jsem si jich objednala 5 těch vosků. Jo, to oni už přes to. Už přes tu krabici, jo. Takže jdeme se mnou podívat, já teďka nevím úplně přesně, co, který jsem si objednala. Teda pocit, že já jsem chtěla nějaký podzimní. Nakonec jsem si objednala většinu vánočních. OK, nevadí. Tak ještě takto. Och, to je vůně. Ježišmarja. Úplně na mě vyvinula takový sadký něčeho. Ježiš, to hezky voní, abych to snědla. To voní jak perníčky. Je co tím perníčky? Jako první tady mám vosk s názvem Home Sweet Home. Mělo by to být nějaký prostě sladký. Ten vypadá takhle. Ježišmarja, to je hrozně. Ono je to hrozně silný. Já si ještě každý asi tak jako trošku nastříhnu, abych to fakt cítila, protože ono jak se to tam spojí, ty vůně. To je takový fakt sladký. Fakt tohle voní jako ty perníčky. Fakt hrozně moc to voní, jo, moc to voní. Takže to většinou stačí fakt trošička. Pak tu mám Snowflake Cookie. Tohle by mělo vonět jako nějaký, taky něco asi jako perníčky s takovou tou polevou. To je takovýhle světlonce růžovoučký. To taky mě to voní všechno stejně, jo. Jo, tady to voní jak... Yeah. Tohle jsou taky takový podobný perníčky. Tam v tom je víc taková jako skořice. A tady to je víc takový sladký. Ježiš. Jsem na to dostala chuť. To strašně krásně voní. Já ráda tady ty sladký vůně. No nebo si můžu vypíchnout oko. No, to hezky voní. Tohle je takový fakt takový perníčkový, cukrový. Jam. Fakt bych se do toho zakousla. To pak hezky voní. Že bacha. Pak tu mám Tarte Tatin, Tatin, nevím, jak se to čte. To vypadá takhle. A já nevím, jak to má vonět. Já tam cítím nějaký jabko. Jo, tam je tam jabko. Voní to, já myslím, že to je jablčný koláč a taky to tak i voní. Já bych se všechno dala, proč jsem si dala takovýhle vůně, pak budu mít hlad. Pak tu mám, tady na to jsem se hrozně těšila, jediná asi halloweenská vůně a to teda candy corn, takže by to měla být vůně sladký pražený kukuřice. Vypadá teda takhle, takový halloweenský. To teda necítím, takže to si teda nastříhnu, protože ono se to tak jako všechno spojilo do jednoho, že? To je takový jemnější. Nevím, jestli... Ale jo, už vidím tu kukuřici. Jo, tak ta je taky hezký voní. Zatím jsem se všema vůněma trefila. Oni jsou hodně podobný. Tady ty dvě jsou takový podobný. To Home Sweet Home a Snowflake Cookie. Tak ty jsou takový hodně podobný. Protože to voní jako perníčky trochu. Ale tam to je takový jablečný. Tady to je zase takový sladký. Ježišmarja. Já mám hlad. A poslední věc. Velmi podzimní a to je s názvem Christmas Eve, takže nějaký vánoční vosk, tak já už jsem připravuju tak jako dopředu. A ten teda nevím, jak má vonět, asi aby taky nevonil po perničkách, takže budu mít sami taky perničky asi, no. A tohle voní... Tohle je jiný, ale taky hrozně příjemný. To voní hodně pěkně. Nějaký takový jako jehličí s... Prostě takový to všechno, co cítíte doma, když jsou Vánoce, takže jehličí, pak nějaký, prostě když se něco vaří, peče, všechno dokupy. Nevím, jak to popsat konkrétně, ale fakt to voní hrozně hezky a taky všechny ty vůně jsou hodně nasládlý. Já mám prostě ráda sladký vůně, nemám ráda takový ty hodně kořeněný nebo něco takového, já hodně ty sladký mám ráda. Takže těhle 5 vosků jsem si teda objednala. No a tady už je teda moje sbírka. Já to mám takhle, nevím od čeho to je, možná od nějakého manga. To je jedno. Co mám hrozně ráda na
Halloween nebo takhle prostě na podzim, tak je tady ten s názvem Ghostly Treats. Ten je oni hrozně hezký, tak jako sladce, jak bombony, něco jak marshmallow, nevím, něco takového hrozně, jaký, je to hodně sladký, já prostě ty sladký vůně miluju. A tuhle doporučuji, fakt je to hodně sladoučký a moc hezký. Moc hezký to voní. Tohle je další vůně, kterou mám docela ráda. Tuhle snesu během celého roku, bych tak řekla. To je taková univerzální vůně. A je to teda Black Coconut. Takže černý kokos. Je to prostě kokos. A je to hodně silný, fakt to stačí trošička, zapálit to třeba na 3 minutky a provoní to celý pokoj. Takže já to ani nesnesu nějak moc dlouho mít zapálený, takže mě to fakt vydrží dlouho ty vosky. Mně se to vyplatí. Prostě fakt to krásně voní. Kokos miluju. Pak je tu další, já teďka probírám takový ty hodně dobrý na podzim. A nejradši mám tady tenhle ten Salted Caramel. Tohle prostě karamel sladký zase, jo. Ale tohle prostě asi je můj nejoblíbenější vosk od Yankee Candle. Ten můžu furt. Je to sladký, je to hezky voňavý, je to příjemný, úplně takový taková útulná vůně to je karamel. Takže tuhle vůni taky doporučuji, to je úplně úžasná. No a tady už jsou ty moje méně oblíbený, který až tak tolik nezapaluju, nebo nevím. Jsou takový jarní. Takový jarní, prostě kytky. jako první je tady Champaka Blossom. Prostě vůně nějaký kytky, nevím, co to je. Je to kytka. Cítím kytku, ale taková sladká kytka zase, jo, takže mě tahle tam je voní taky hezky, tahle je příjemná na jaro. Když ještě není úplně vedro, já v letě tady ty vosky nemám ráda, nevím, prostě svíčky pálím jenom od podzimu do jara, protože pak už mi to přijde takový, nevím, já si tímhle prostě vždycky kompenzuju sluníčko těma svíčkama, takže když nesvítí nebo nepálí tak sluníčko jako v letě, tak svíčky, takže tady to je taková sladká kytka. Pak je tu nějaký Lovely Kiku, nevím, taky zase nějaká kytka. A tohle už je jak nějaká avivaž. Nevím, tohle bych si dokázala představit jako mezi oblečením, aby to provonilo skříň. Tohle si dokážu představit jako vůně v oblečení. Taková čistá vůně tohleto, není to tak sladký, spíš čistý takový. Takže ta je taky docela dobrá. Tady to je vyloženě letní vůně, je to Bahama Breeze, je tam takhle obrázek pláže s koktejlama. Vážně to voní jak nějaký koktejl, je to takový, protože se opakuju, ale je to sladký. Je to sladká vůně, zase nějakého koktejlu, nevím přesně co v tom voní. Taková čistá, sladká, svěží vůně. Nevím, já a popis vůní. Je to sladký. Pak tu mám něco, zase nějaká kytka, a tohle to je Garden Sweet Pea. Není to sladký hrášek? Nevím, ale je to takhle modrý. A to je taková bábinkovská vůně, tu teda nějakou moc nemusím, to se mi nelíbí. To si představím nějakýho důchodce po tímhle, já nevím. Ne, tohle není moc příjemná vůně, to se mi teda nelíbí, tu nemám ráda. Ne. No a poslední, který tu mám, je Macintosh. Je to vůně jablek, jako je to strašně silná jablčná vůně, až trošku jako nepříjemná. Jako hodně z toho jsou cítit takový ty extrémní úplně jabka, kyselý jabka. Potom si představím kyselý jabka. Úplně, ne, to mi prostě tak moc nevaní, není mi to tak příjemný, jako tady ty sladký vůně, ty jsou pro mě takový útulnější a prostě takový dobrý. Takže tohle úplně taky moc nemám ráda. No a tohle už je teda celá moje sbírka Yankee Candle vosků. Já tady ty vosky úplně miluju, hlavně na podzim, zimě, nejlepší, jaro už s tím tak jako pomalu přestávám a přes leto vůbec nepálím, protože si to právě schovávám na takový ty zimní, když je už venku jako taková zima, stmívá se, tak tady to se prostě hodí. Takže těším se, až zapálím. Nevím, který si tam dnesko. Já asi zkusím ten Ghostly Treats, protože na to jsem hrozně byla zvědavá. Nebo ne, počkat, ne, Candy Corn jsem chtěla hrozně vyzkoušet. Candy Corn, to jsem chtěla vyzkoušet, takže jo, ta bude dneska. Tak tohle je to celý video, já jsem se moc vykecávala, takže mějte se krásně a zase u dalšího videa, ahoj!